kamarádi rybáři. Já vás zdravím po docela dlouhé době, protože jsem jako na ryby nechodil a byl jsem vlastně na rybách tady naposled, jsem tady na sportáku, na svojí oblíbené vodě, tak jsem byl naposledně v únoru, jak byl ten sníh, jak jsem natáčel to video. A od té doby jsem tady nebyl a jak jsem říkal, jak jsem koupil ty motorky, tak prostě když mám volno, tak se snažím jako vyrazit a tohle takže tak, jo. Ale jako říkám, taky mě to na ryby lákalo. Byl jsem s rybářským kroužkem, díky tomu taky jsem se dostal k vodě, jo. Dělali jsme vlastně zase pro děvské rybářské závody v červnu, jo a tak, jo. Takže, ale říkám, včera jsem se tady byl podívat na sportáku, říkám, musím to aspoň obejít, abych dostal slinu. A slinu jsem dostal, protože jak jsem přišel domů, tak jsem se sebral a šel jsem si do sklepa připravovat věci. Vracel jsem si vlastně navijáky, tyky na pruty, co jsem tam měl původně, teď jsem tam měl ty vyčůdy. Tady jeden prostě naviják pořád blbnul, tak jsem ho prostě vyměnil. Objednal jsem si vlastně náhradní cívky na tyky, vlastně, které tam mají vlastně takový ty zábrany, aby tam vlastně zapadával ten vlasec pod tu cívku, jo, takže jsem si to přehodil na ty navijáky, nebo jako na ty cívky u těch tyk, jo, a takže doufám, že to bude lepší, že se mi tam ten vlasec nebude tolik dostávat pod tu cívku, a protože ten vyčut jeden, ten už mě docela jako beštval, jo, a takže jsem je uložil do krabiček, jo, a uvidíme, jo, nechám je v krabičkách a prostříčka příhodu a tak, jo. Takže jo, takže já jsem dneska vyrazil něco kolem 13. hodiny. Chtěl jsem vyrazit spíš a říkal, já se vyspím a dneska, já nevím, jestli bych to vydržel do 9, do 10. Zítra se musím s babičkou na chalupu sít, takže musím jako přijít domů trošku spíš, abych nebyl zítra totálně grogy, aby mě zase ne... Ale ono mě stejně asi postihne migréna, to je vždycky, jak jsem na rybách. A je jedno, jestli jsem tam celý den nebo půl dne. No a takže uvidíme, já jsem si teď, vzal jsem si sebou nějaký koule, no vlastně mám koule pořád připravený v báglu, protože to, mám prostě sklep narvaný rybařinou a nemůžu část vyndat a tohle a pak to zase dávat dohromady, to nejde. Takže teď tam střílím asi kilo, říkám, další dobu jsem tam nebyl a i když bych nic nechytil, tak prostě to kilo tam prostě naperu, možná to bude víc a kilo, jo, a pak začnu připravovat věci. Tady si to trošku prostřihám, to dá kusíčko, protože to tady pěkně zarostlý a je to tady kouzelný, já vám to ukážu, je to tady nádherný. A... Tady to krásně zase obrostlo, ty doubky, jo, se zase zvětšily, jo, naklánějí se nad vodu, jak to tady kdysi bylo, když tady byly ty velký stromy, jo, tak vlastně ty větve se naklánily až nad vodu, jo, a v létě, když byl pařák, tak tady byl prostě nádherný stín, jo, a takže je to tady takový, jakoby zarostlý, takže to tady musím, vzal jsem si nožík, tak to tady musím trochu vyřezat, ač nerád, ale prostě by se tady, nebylo by tady gnutí, jo, a takže prvně nakubruju prostě tam ty koule a to, takže prostě je tu nádherně, říkám, včera mi to zase nadchlo, jak jsem tady byl, jo, kecal jsem tady s nějakýma rybářema, jo, a tak prostě, já jsem viděl, že se musím prostě jít, abych dostal nějakou tu slinu zase, jo, protože jako člověk ví, jak to tady vypadá, a když to potom zase vidí na vlastní oči, tak prostě ta rybařina se jakoby probudí v člověku a jde do toho, takže já doufám, že se mám vyrobil líbit, jestli teda nějaká rybka bude nebo nebude, no snad bude, no, a co se nástrah týče, tak asi dám na jeden prud dám plovku a na druhý dám buď panáčka nebo kouli na dno, možná tu od Carp Brothers, uvidíme. Já mám nějaký návazce připravený v pytlíčkách, tak možná bych tam prostě šup to, aniž bych něco vymýšlel, a přidám PVAčka, od PVAčka ty mám vlastně dopřed udělaný vlastně od jara, jo, ještě vlastně od minulého roku, jo. A je to tady krásný, krásná obloha, zase to malý karát, no a na motorku peru jindy, no. No. A teď s tou jednou musím taky na servis, jsem se objednal, jo, a takže peru na servis někdy, myslel jsem, že mi to vyjde teď odovolený, ale ono tam taky nemají asi moc čas, taky mají to jakoby zabraný dopředu vlastně zamluvený ty dny, a takže až někdy 22. srpna, jo, a takže budu mít ranní směnu, takže si vemu volno a jedu na servis. Takže jo, já to jdu připravit, prvně teda sundám věci, nakobruju ty kuličky, doufám, že mi to s kobrou trošku půjde, protože určitě jsem z toho zase vyšel. No, připravím to a
Takže jak berou? Petr Vzdár. Tak já už jsem tam něco nastřílel, tak ještě jenom pro záznam. Kuprování docela jde, abych to nezakřik. Říkám, naperu tam to kilečko, ať říkám, nebyl jsem tady. A teď v létě kilo není nic, to jako. Ať si kluci dají a když pak přijde nějaký závěr, tak... Říkám, na co tady těch ryb je, tak nějaký kilo je úplně sranda. Doufám teda, že tady těch ryb ještě je dost. Ale Merunovi zabrali povolenku, tak ten tady není. Říkám, takový lidi by měli vyhodit, to mají ze svazu, to je jako prostě nějaký, že jim tady na rok zeberou papíry, tak je to lepší než něco samozřejmě, jo. Koledoval si o to dlouho. A dělám žabky. No, tak jsem to trošku zakřik, že mi to jde. Takže právě dávám dohromady stojánek a všechno to trvá, no, všechno to trvá, než to, ale to všichni známe, no. Já už jsem z toho zase vyšel, protože jsem nebyl dlouho delší dobu do vody. Tak mi to zase trvá všechno díl, včera jsem nemohl ty věci ani nandat zpátky do sklepa, protože jsem dal, jednu věc jsem dal, jeden bláko jsem dal blbě, jo, nějak jako se mi to nepovedlo. A už potom tam ty ostatní věci nechtějí tak nějak jakoby sedět. No je to tam prostě moc, je to už prostě... Chcete něco ze sklepa vyndat, med nebo něco zavařeninu a musíte prostě část věcí odendat, aby se tam člověk k tomu prostě vůbec dostal. No, je to prostě... Je to jako mazec, jo. Za těch 20 let, co tady bydlíme, tak jsem to jako zaneslušně. Jenže kam to dát, no. Ale pořád se to dá, už nesmím mě skupovat dalšího. A tady koukám, že mi to nějak blbě sedí ten stánek. Jak to tady blbě sedí. No, se to těma prutama, no, moc se to asi nezatíží, no, ale aspoň trošku jo, možná. Tak jak já to budu házet? Já budu asi házet vedle sebe. Nebudu házet jeden, hodím je prostě vedle sebe do krmního místa. Nebudu vymýšlet. No to je to taky blbě sedí. Ježko, oči. No. Když jsem používal vidličky vždycky, tak jsem měl tady svoje dírky, vždycky jsem si do nich dal rákos, jo, a abych se do nich zase trefil, jo, jenže pak jsem jedno sednul a rákos si mi samozřejmě vyhodil, ne, to je jasný. Jo, tak. Tam to taky bylo, boj prostě tady zapichává do určitého místa, jo, a prostě jako, a tohle to nebude. Já tam mám posunou matičku na dotažení, což je dobrý. Tak, dobrý, tak. Tady mám ještě na podepírání prutů, když dávám backlead, jo, tak abych jako, a teď je tady tráva, teď mi to prostě nevadilo, jo, teď stačí prostě. Ale potom, když je to tady rozčvachtaný, jak to tady bývá, tak jak jsem tady to lupení vysek, tak jsem to tady hodil na cestu. A... Odběráky už mám taky připravený. Já si ani nepamatoval, jak dávám ty... Jak, ale asi, protože tady u toho signetu jsou ty kratší tyčky, ne, a větší, ne, delší. A tak ty delší jsem... pravděpodobně dával dozadu, ale říkám, nejsem jsem si stopro jistý. Tohle jsem takhle vydával, že já. Naposled jsem tady byl někdy v tom únoru, jak byla ta, ještě ten sníh. No, od té doby tady lojka nebyla, je to hamba, ale... Prostě to tak je. Tak. No, za chvilku půjdu na pruty a...
uvidíme, jestli se něco podaří, ale tak jo, jsem tady u sebe na hrázi, tady to mám prostě rád, vždycky jsem to měl rád. Byl jsem se podívat včera i u té sluneční vrby, tam je to taky dobrý, to tam trošku víc zarostlý, ale říkám, dneska půjdu sem na hráz, včera jsem se tu byl podívat a říkám, tak bude to super a budu zase tady, no, tady to mám prostě rád. Takže jo, připravím pruty a snad se něco podaří. Budu doufat, a když ne, jsem u vody a to je fajn. Držím prut v ruce, to nemá chybu. Tak, namočím taky cívku u navijáku. Je to lepší. No, tak první nástroj, která je připravená, tak je to plovka. Já nevím, tváří se to na ananas, ale nevím, nejsem si jistý, jo. Ale ještě jsem to dipnul v dipu ananas, protože jako količka pěkně vonila, no ale ještě jsem to malinko vytunil. PVAčko, je to návazeček vlastně 20 centiáčku na dno, vlastně bez závažička, jo, takže bude jakoby zvedlej, jo, a myslím, že to bude dobrá volba. Jo, a uvidíme, no. Pošlu to tam někam do vody, zase trefím tak nějak rozumně a říkám už, jak to člověk nemá v ruce, tak budu doufat, že se to povede a pak půjdeme na druhý prut. Se poved nádherně, přesně na sloup. Tak, první prut je nastražený. Ještě jsem tu trošku laboroval s tím stojánkem, protože to nesedělo, bylo to takový nějaký zkroucený. No takže nicméně nástrah je na svém místě na místě. Na svém místě na místě. Na hloubce. No, to bylo takový to místo, kde já jsem vlastně tady roky prostě vnadil. Říkám, tenhle rok jsem to šulil, no, ale vždycky, když jsem takhle chodil jakoby k té zimě, jo, tak jsem den předem sice byl to kilo nastřílet a ono to vždycky prostě jako udělalo fakt svoje, že toho záběru jsem se dočkal a jakoby v té chladné vodě to má vlastně svoje opodstatnění, no. Ale ono to má opodstatnění pořád, ne, jasně, jo, ale říkám, včera jsem se to byl jenom podívat a nebyl jsem si jistý, jestli ještě dneska půjdu a ale jen jsem přišel domů, tak jsem se přesunul do sklepa a dvě a půl hodiny jsem se tam vrtal. A naštěstí tam nikdo nešel sklepama, aby si zase neříkal, že se Lojka zbláznil, že zase přerovnává celý sklep, ono to tak vypadalo. Já jdu na druhý prut a podívám se, jakou tam dám nástrahu, buď tam dám panáčka nějaký, který mám připravený třeba, nebo
nebo k samotnou kouli na dno, uvidíme. A fakt je tady pěkně teda. To je dost, že jsem taky vyrazil. Třeba se nějaká rybka povede. No. Vyráčky jsem rozen dělal dva, menší, větší. Tam má ty menší kapříky, vždycky je to lepší s tím menším podvirákem. Jo. A už se mi to dokonce zdál sen o rybaření, už to nebylo o motorkách. Jo, a asi dva sny jsem měl, říkám, to už jak se mi zdají sny o rybách, to už je prostě třeba vyrazit. To už. A nechytal jsem ani v bramborách a v kukuřici, jak v tom jednom snu, co se mi před lety zdál, jo, a tohle bylo fakt jako se chytalo ve vodě, no. Dokonce tam byl i Jakub Wagner, jsem se tam s ním bratři, jo, to je jako zajímavý, jako, jo. Byl tam malý rybníček, malý, jo, hluboký, hodně hluboký, plných jako velkých ryb, velký kapru a obsypaných rybářema prostě, úplně prostě, jo, 3 metry vedle sebe rybáři, jo, bylo to takový docela takový zvláštní, jako, jo. Hloubka, velká hloubka a velký ryby, jako, jo, a malá voda, jo, a obsypaný prostě haforybářema, jo, prostě nářez. Jako v tom snu jsem se chytání nedostal, jo, ale s prutama jsem tam byl. Já jsem jíval praštěný sny, jako, opravdu to, jako, když jsem začínal chytat na bojlí, tak prostě, že přišla velká voda a zatopila se zahrada prostě, jo, a já jsem kapry normálně chytal mezi jahodama normálně, jo, na kuličky bojlí, jako prostě na ty doma uvařený, ty vanilkový, jo, co jsem ze začátku dělal, ale je tam taky video na YouTube o tom, jo, no prostě, no, úplně hotovo, jo, nebo na louce normálně, na louce tam bylo prostě hrozně málo vody a já jsem tam prostě na ty kapři tam v té trávě jezdili a já jsem je tam prostě odchytal, ale bylo snad 50 čísel vody jenom prostě, jo, a ty kapři tam prostě, no prostě, ale jako zvláštní krásný a praštěný taky, jo. Jo. No prostě to asi prostě, když pak člověk má tu rybařinu tak jako vášin, tak se dějou takovýhle věci, no, prostě. A já vlastně ještě hlavně doma kecám ze spaním, vlastně, jo. Takže vlastně ženská vždycky říká, pak to zapomene, co jsem říkal, někdy si to pamatuje, jo. Někdy vlastně i jak kecám, vlastně, tak sám sebe probudím, jo. No. Je to, no. Tak jo. Jsem rád, že jsem vyrazil a jdu připravit druhý prut. No a na druhý prut jsem zvolil jako nástrahu. Měl jsem to připravený v pytlíčku, kuličku na dno, Satan od Václavíka a plovka myslím, že bude 3XL, že jsem ji tam dával, jako nevím to jistě, ale myslím, že to bude 3XL. Jako to je hodně úspěšná plovka od Nikla, to jako to tam hrozně dávám rád a uvidíme, no. Pošlem to tam. No, jako, pěkně to ten Satan fakt, jako je to taková pálivá záležitost, jako pikantní a uvidíme, no. Tak jo, no. Tak druhé nahozeníčko. Bych to potřeboval hodit jako více doprava, ale otázka je... No jo, je to hůně. Je to vůně, když si prdne sluně, jak se říká. Hele, mám ještě utaženou kličku, Lojko, ty jsi lajdák. Je to malinko doprava. Otázka, jak se nám to podaří. Se neumím stát ani na těch šutrech. Chtěl by to víc krok dozadu, ale to jako asi nepůjde. Chtělo by to tamhle takhle na ten keř naproti. No jo, malinko srovnat před upadem, tak dobrý.
Povedlo se to úplně krásně. Zadu jsem tam něco chyt. Ale dopadlo to dobře. Tak je to pěkně v krmém místě. Uvidíme, co se povede. Ani nevím, jestli budu rozdělávat židličku. To se uvidí, ale mám to úplně mimo tu vidličku na to, jak jsem tady ještě laboroval s tím Stevenem. Tak jsem ho dával úplně mimo. A tady nám to vlastně nějak beklí trošku zlobí. Už je to dobrý. Tak jo. Tak závody tentokrát takový úspěšný nebyly, rybám se jako moc nechtělo. To bylo takový bouřkový počasí, já jsem to zase musel udělat o týden jsem to musel, nebo o 14 dní jsem to musel dát, nebo o týden asi, protože jsem měl takový speciální vyšetření zrovna a nevěděl jsem, jak dopadnu. Byl jsem na vyšetření tlustého střeva a měl jsem docela trošku obavy, jak to dopadne a jestli to nedopadne, tak co bude potom, jo, následovat. A naštěstí to teda jako bylo dobrý, ale takže si říkám, nebudu plánovat závody, když nevím, co bude, protože když začnete mít takové nějaké problémy, tak jako člověk neví, co bude, jako no, a tak jsem jako ty závody jako by posunul o týden, no, a ono to byla chyba, protože no chyba to nebyla, ale co se toho týče braní, tak to prostě nebyla žádná hitparáda a před tím týdnem by to bylo lepší, no, jenže bohužel jsem to nechtěl nějak, neviděl jsem prostě, jak dopadnu. Dopad jsem naštěstí dobře a takže to nebyla žádná zákeřná nemoc, ale byl tam prostě vnitřní hemeroid, který prostě občas krvácel a to bylo ono, no. Tak se mi to tady kvrtí docela, tažený to je. Tak super, mají to tam. Tak, oba pruty jsou ve vodě, teda pruty nejsou ve vodě, ale nástrahy jsou ve vodě. Tady krásně. A vedle na pravém místě je asi táta se synem. Tak to je krásný. No a já ty taky se synem vlastně jsem. Syn je na brigádě v THK a dokonce jsme na stejný dílně. Sice no, na stejný dílně jsme byli párkrát, že ho dali dokonce mi s takem je na mašinu párkrát na chvilku. Ale je na vedlejší dílně, ale patří to jakoby k našemu středisku. Takže tam říkal, že vydrží celý dva měsíce a teď je teda dovolená tenhle týden pondělí, že já mám ještě týden pondělí a on už jde teda na raní a bude mít malý aspoň nějakou kačku. No. A myslím, že takových 45, že by mohl mít. No. Dostává jako brigádní 165 na hodinu, což je pěkný. Takže říkal, že si udělá autoškolu, ať jako my mu přidáme, jo, samozřejmě na to peníze, jo, zaplatíme mu autoškolu, jo, ale a to a pak, jestli si bude koupit auto, tak mu přidáme na auto. Takže jsme spolu v práci, je to takový pěkný, jako je to takový, kam když jsem byl já jako kluk a vlastně naši byli v práci oba dva, mamka i taťka, ne, tak taťka byl první vlastně dlouhý roky v JZD, jezdil s kombajnem, ne, s bramborovým kombajnem, já v dílně opravoval vlastně techniku a potom měli, já nevím,
96. nebo 97. potom přešel vlastně do fabriky a šel dělat na ventily. Prvně brousil na bruskách ventily a potom šel na galvanovnu a byl tam spokojený a pěkně v teple, žádná zima, protože tohle on třeba v zimě, když měl v dílně, tak on si tam šel třeba v neděli si tam šel zatopit, jo, aby tam měl pro co v pondělí trošku teplo, jako jo. Takže jsme jezdívali autem do práce, no a bylo to super, no. A člověk to bral jako samozřejmost, měl jsem si toho člověk víc považovat, no. Teď, tady už teďka roky není a... No jo, no, jenže to je prostě život, no. Když by si toho člověk vážil, jak chtěl, tak stejně to jednou uteče všechno. Jako děcka, když byli malí, tak teď jsou velký, jo. No, říkám ještě, že jsem to natáčel tou kamerou, že to mám natočený, jak byli děti malí. A koupání jsem natáčel, jo. Obou dvou v kuchyni jsme koupali ve vaničce, jo. A to větší, když byli na chalupě. Oni to teda hrozně neradi vidí, jako jo. Když si to doma poučíme a oni u toho jsou, tak to je, kluk ten vždycky nadává. Holka to tak jako snese, jo, ale s úsměvem. Ale kluk teda ten to nemá rád, no. Že čumíme na to, když byli malí a běhávali nahatý po zahradě. To je jako, ten teda skřípe zubama, no. Já jsem se zase rozkecal, no, a to bych nebyl já, že jo. Nějaký bodlák. Bodlák a doubky, no. Ty, to krásně rozrostlo, byly malinkatý, ty malý. A za chvíli se to bude naklánět na tu vodu a bude to super. Úplně bomba. To krásně to dělá tady potom stín, ty, to je nádhera. Proto to tady mám prostě rád na ty hrázy, no. To rákosí tady krásný, jo, to je prostě. To je prostě bá, jo, jak by řekl Hurweis. Tak, zatím nebylo ani píp. Co byl, jak chtěl, nebyl tady od února. Aby mu hned brali ryby. To by asi nebylo moc spravedlivý. No, já jsem si teď udělal, navázal čodrik, návazec, protože jsem ho nějak nemohl najít. Já jsem na ně na jaře chytal, ne? Já jsem si vlastně nechal někde navázaný, předvázaný v nějaký jakoby pixličce už jakoby s tou plovkou a mám ho tam asi někde daný a já jsem část věcí jakoby vyndal, s kterýma jsem chytal na jaře, s těma nástrhama, tak ho mám asi vyndaný, no. Tak jsem si navázal návazeček novej a protože ten čodrik je fakt jakoby dobrý. Se čtyřkou háčkem. No a z těch předpřipravených návazečků. No, on taky byl úplněk, takže vlastně dneska je třetí den po úplňku. A vlastně to ryby brávají většinou tak kolem, dneska by to mělo kolem třetí, no, že půl čtvrtý. A takže on, po tom úplňku ten není to takový, úplně to a zítra už by to mělo být někdy v 5, jo. No ale tak to všechno ovlivňuje tlak a to, když je vyrovnaný tlak, tak jako ty hodiny, a ještě nejlepší, když je připravený místo, tak jako ty hodiny fungují, jako jo. To mám vyzkoušený, jo. Ale co, jako když nechytnu nic, nevadí. Jsem tady, konečně jsem se dokopal k vodě. No, já jsem to viděl, že jak se sem zajdu podívat, že prostě chytnu slinu a budu chtít vyrazit, ale říkám, člověk se sem fakt musí dojít podívat, aby nasál zase tu atmosféru a... No, může být jen blbá nástrna zvolená, jo, to je jako jakdy, jo, prostě... Říkám, pak když tak bych, ale já to tam nechám, jako teď, jako je to... Možná bych mohl tam potom tu plovku stáhnout, jo, ta je voné zvedlá 20, jo. A že ten čodrech je jako mi míň, lehčí co nad dnem, jo. Ale ještě to tam nechám, tak do těch 5 bych to tam nechal, tu plovku, a pak bych ji stach a zkusil bych tam dát ten čodrech, tam dám nějakou jinou plovku a... Vidíme, no.
Harry Kapry, tam slyšel, že tam volá na míru, ať mu ponese podběrák. Tak jim to jde, no. Třeba se taky dočkám. Dlouho jsem tady nebyl, už to neumím. No, tak právě je 3:15. Já jsem si navázal kuličku od Tomáše Blaška Plum NHDC 16 na ten návaze, co jsem nazval ten Chodrick, že bych to, když do 4 hodin nepřijde záběr, že bych tam zkusil tu plovku, jo, že to prostě bude méně zvedlý jako jo, a třeba to nebude mít žádný efekt, jo, ale prostě zkusím jít tam prostě, jo, a je to zase jiná vůně, jo, a je tam to sladidlo prostě, jo, takže prostě zkusím a uvidím, no. Říkám, ještě to tam nechám, jo, ale asi prostě nepřišel správný čas, vedle jim to tam pípá, jo, vedle tam jako záběry mají, jo, ale já prostě tady, tak on taky vítr fouká tam, takže ryby budou určitě nafoukaný tam vzadu, jo, a takže tady zatím ty kovule asi nenašli, no. Nebyl jsem tady od února, tak jako, jasně, no. A tohle místo bylo zarostlý, takže bylo vidět, že na hrázi asi někdo nechytá, jo. A, takže, ale to vůbec nevadí. Jsem tady prostě spokojený a na tom místě jsem tady rád, no to jde. A že ryba prostě ještě nezabrala to. Jsem tady chviličku a to vůbec nic neznamená. To jako, to je prostě taková sranda. Takže jo, ať berou. Ale samozřejmě by člověk rád byl, kdyby ryba přišla, že to jasně. Tak jo, než tedy toho tam dám a uvidíme, třeba se zadaří. No, takže je právě 4:45 a jdu na nástrahy. Na svou plovku jsem stáhnul a pošlu tam teda ten Chodrick s tou švestkou ve sladidle NHDC 16. A uvidíme, no. Třeba se vůbec nic nestane, ale vyzkoušíme. Je to to nejmenší. Zase bude PVAčkou nástrahy. Jsem měl dneska vyrazit radši asi na tu motorku. Ne, ale tak jako asi dělám srandu, no. Je to krásně. Pěkně si tady chrním zase v křesílku. Protože to uspává, jo, ten čerstvý vzduch, jo, ten větřík. Sem tam přišla nějaká přeprška, jo. A tady se trošku pohupoval jakoby bobin na tom
pravým prutu, jo. Jo, že jsem tam teďka přijel se motej, já jsem zase dokubroval nějaký kuličky, jo, jako když to nic prostě nedělá, tak jako je dobrý tam ještě něco jakoby dát, jo, protože to neznamená, že když mi nepřišel záběr, že ty kapři tam prostě jako nezbírají, jo. Jo, a... Aha, je to pěkně, no. Kamarád, kosičko se pěkně poupuje ve větru a já se pěkně chrupám křesílku. Ten pohled je nádherný tady, no. A on je rybysl asi nahoře, ono možná chtělo tam ten, zkusit tam ten návaz těch 70 cm, jak jsem vám, ten zigrik, jak říkám, ne, ale takový kratší zigrik, ale s tím 70 cm jsem měl docela tady úspěchy a toho slunčka jsem tenkrát na to chytil a... Jako větší ne, protože pak jsem začal prostě kapry podsekávat, jo. Že ty fakt nebyly v tom sloupci a prostě při stahování jsem mu zasek, jo. Krásný pohled, obloha pěkně vymetená. Pěkně, jo. Jo, jako na motorce je fajn, jako jo. Ale tohle taky má co do sebe. Tak jsem se posvačil a... Tam mě čeká to sečení na té chalupě, ano, jenom půlka zahrady, no čtvrtka zahrady, protože já jsem si před měsícem nebo ještě díl jsem tam skoro celou posek a zbytek už ne, protože já jsem měl zase nějaký problémy se srdcem a doktor mi navýšil prášky a protože na té chalupě jsem měli před dvěma měsíci jsem dostal, no jsem prostě sech zahradu celou bez čepice na hlavě a dostal jsem prostě úžeh. Já jsem si myslel upal, ale úžeh. No, přehřela se mi hlava. Přitom já vždycky mám čepice, já tohle jsem jí neměl. Nechal jsem si narůst trochu delší vlasy a trochu teda víc. Jo, a tak říkám, tak bez čepice, no a nebylo to dobrý a přijel jsem domů a srdce mi letělo jak blázen, měl jsem ale 130 puls, jo, a nešlo srovnat prostě vůbec, jo, a no, tak jsem se objednal na kardiologickou ambulanci na vyšetření, jo, a pak jsem měl vlastně za měsíc, jsem byl na Holtrovi a doktor mi poslal vlastně dopis, ne, že mám zvýšit jakoby dávku léku, jo, protože vlastně na tom Holtrovi našli vlastně, že tak já to cítím, ne, že prostě to srdce blbne, jo. No, a všechno jsem to pokonil tou čtvrtou dávkou vlastně očkování proti tomu covidu. To mi tak totálně, to jsem si tak totálně potentil prostě, že bych si za to nějak nakopal. Ne, protože jsem tam vez tu babičku, vlastně jakoby, bylo to jakoby bez registrace, no a tak jsem se neplánovaně nechal taky na očku, jsem tam slyšel, ty lidi jak o tom povídali a to. A, no, byla prostě blbost, no. Mě to srdce tak prostě nabouralo, prostě, že... A ještě teď ten úžeh k tomu a jedno s druhým. A... No, vypadá, že mě bude čekat zase nějaká ablace možná někdy, no. A třeba se to nějak srovná, no. Já zase kecám o nemocech, no. Lukej na rybách a mele plátí přes devátý, no. No a vy jste na to moje kecání zvyklí, no, že melu o všem možným. No. Přes motorku k doktorům a... No, tak jsem se teda nám dal na pruty ty navijáčky, tyky a...
tady jsou dole ty spotky vlastně, ne, jak to má zabránit tomu, vlastně, aby se tam po tu cívku dostal ten vlasec. Já jsem to tam jede prněl, měl prostě ze všech cívek jsem to vyndal a pak jsem tam dělal nějaký jakoby ordung v tom sklepě, tak jsem prostě nějaký věci vyházel a to jsem vyhodil s tím. No. Se mi to tam na těch cívkách nelíbilo, jsem to vypraskal, pak jsem tady většině lovil vlasec pod cívky a bylo to neuvážené rozhodnutí, to vyhodit. Mráčky parádní, jo. To jsem zajel minulý týden, jsem měl odpoledne, jak jsem dopoledne zajel na chalupu, jen tak, že tam měl být rybíz černý, ne? A byl tam ještě, tak jsem nazbíral kyblík, sice to bylo v dešti, uříznul jsem si tam nějaký pytel, dal jsem si to jakoby přes hlavu, jakoby vláštinku, jako takový pončo, a nazbíral jsem kyblík rybízů a druhý den jsem udělal dvě buchty. Jednu buchtu pro partnerku bezlepkovou a pro nás normální a tam teda byla výborná. No. Ten černý rybíz, ten je fakt boží. Jako, no. Byla to bašta. Kosičko je parádní. Kdyby tady byly závory, tak je to všechno pryč, je to všechno vysečený a to je nádhera. Tohle nemá chybu. No jo, tak se blíží 19. hodina a já jsem si ani neškrt. Ani mi to nepíplo. No, to je sranda. No, jsem tady pár hodinek a jako někdy se poštěstí a nebyl jsem tady od února, tak jako namočil jsem vase, ten dal jsem navijáky, dal jsem tam asi tyky, kapříkům jsem trošku podstrojil, oni si to zaslouží, jsem tady jako dobu nebyl a teď se malinko přezvedával jakoby bobin na plovce, jo, takže ono možná dneska možná tady budu ještě o trošku díl, protože jsme, babička mi volala, že je prostě chladno a že bychom jeli až třeba odpoledne na chalupu, tak jsem to domluvil na 13. hodinu. Takže bych to možná tak do těch 9 vydržel. No, a to by snad mohlo něco přijít a uvidíme. No. Jo, tam na druhé straně prostě, jak tam fouká vítr, tak tam se ryby házejí. Skákají prostě, tam jako je vidět, že tam jsou prostě nafoukaný, jo, a rybáři tam taky třeba víc jakoby chytají, jo, takže tam je třeba i tam návnada prostě, jo, ale jsou tam prostě s tím větrem, jo, jako v létě se má chytat s větrem, jo. A se chytá proti větru, a ne na té návětrné straně, no. Ale já to tady mám prostě rád na té hrázi. Vyzkoušel jsem, nedopadlo, no, ale to je. Třeba se ještě co podaří. Třeba něco ještě zabere. Návnady jsem tam nastřílel docela dost, já myslím takový, no, aby ne, pomaly 2 kila. No. Takže seafoodky vlastně od Free Fish, jo, seafood kuličky, 20, jo. Takže uvidíme, no.
No jo, už jsem to asi zapomněl opravdu, od toho února. Babička říká, oni se na tebe teďka přizlobí, proto ti neberou. No. No. A byla zase nějaká přeprška, teď se zase krásně vyčistila obloha, no, může ten tlak prostě kolísat nějak trochu, jo. Nebo jsou tedy by prostě pořád nahoře, ale tamhle záběry měli vzadu, to bylo slyšet, že mají jízdy, jo, že jim to bere, jo. Takže říkám, tam jsou tedy by jako víc aktivní, skáčou tam, jo, tak tam jako je asi šance většího toho kapra ulovit. Ale ty se mnou zakřik, tady se to taky mlátí. No jo, no. Tak kdyby se už nic nepovedlo, tak se mějte, já nevím, tohle asi, a tak jako, dám to na YouTube, proč by ne, tak když jsem nic nechytil, anebo bych ještě chtěl vyrazit v neděli, tak bych to třeba dal dohromady s tím videem v neděli, nebo tohle by byla taková první část kecací bez ryby. No, třeba někteří budou rádi, že jsem nějaký video vydal, když jsem žádnou rybu nechytil, protože se zdálo, že se k té vodě prostě nedokopu. A takže tak. Takže kamarádi dváři, jestli se už nic nepovede, tak se mějte fajn. A zase někdy z Láďou vody, no. Snad ten Láďa vyrazí, no, ještě, no. Hrošťák jeden. Má v palici pořád jeden ty motorky a na ryby kašle. Hlubek jeden. A zrovna zase slyším motorky, jak dneska řádí. Těch dneska jezdí, no. Že to jsou rychlé mašiny, já mám 250 a 400 a to jako, to je trošku slabší kubatura, no. Taková kochací spíš. Je tady taková parádní obloha. Tam jsem před chvilkou, když jsem si vzpomněl, že bych mohl poprosit svatýho Petra, jak jsem to dělával. Ono je to taková blbost, ale ono to občas pomůže. Takže jsem už poprosil nahoru. Poděkoval jsem a uvidíme, jo. Třeba to zabere. A nebo jenom prostě přijde správný čas. Tak ono se proti včerejšku taky trošku ochladilo. Jo, ten tlak asi trošku kolísá, jo, ale myslím, že to není zas tak jakoby závratný, ale... Odpoledne ty ryby byly, nebo odpoledne byly ty ryby nahoře, to bylo vidět, jo. Pak se začaly tamhle vzadu jakoby házet, tam kde fouká ten vítr, jo, a fakt teda obloha úplně krásná, kouzelná. Když to nechodí pěkný holky, tak aspoň člověk kouká na ty mraky a na ty, a to rákosí tady. A je to fajn, jo. Jo. Já zase motorku slyším. Ty to perou, no. Když jedou tyhle ty rychlí, tak mě předjedou a já si pupkám ti svých 70-80 a oni já už jsou v čudu. Jsem rád, že jsem vyrazil, když prostě jsem zatím rybu neulovil, tak jako je to fajn, no. Se mi líbí, jak se s motorkářema zdravíme. Sem tam se stane, že jako někdo nepozdraví nebo tak, ale většinou fakt jako všichni pozdraví, jako no. To je takový, to je jako super docela, jako no. Já zdravím je skutristy, jako říkám, jedou v jedný stopě, tak prostě zdravím je skutristy. Někdo skutristy nezdraví, a zdravím je ty skutristy. Tak se blíží 20. hodina. A sluníčko se začíná schovávat už za obzor, pomalečku.
No, já jsem tady takový lehkej jakoby náznak záběru, ale opravdu je takový lehoučkej, kdy se bobin tady upraví oprutu lehce jakoby přes svět a pak spadnul zpátky a že tam kapři asi ochutnávají prostě a já jsem říkal, že prostě do devíti bych vydržel a pak začnu prostě balit a bude, no, ještě tu hodinku jim dám a já tohle a třeba v neděli bych šel prostě od rána, jo, a vlaštovky se zase koupou. Jako líbilo se mi to tady, sice záběr nepřišel, no, ale kam na to, že jsem tady prostě od února nebyl, díval jsem se do záznamu, mám tam zapsanýho jednoho kapra. Ten byl z těch větších a pak jsem asi chytal, na jaře, co jsem dával to video, tak jsem tam asi chytal samý ty menší kapry a jeden se teda povedl ten větší. A, tak to je dobrý teda, tak on je tady z srpen a já mám zapsanýho v lovkovým listu jednou kapra, no, trojko. To je docela mazec. Už jsem tohle dobou měl třeba popsaný 4 stránky. Jo. A jeden rok jsem měl pomaly přes tunu kaprů nachytaných, jo. Z toho jsem se vlastně, já jsem si vlastně nevzal rybu, co tady chytám od roku vlastně 2009, tak jsem si nevzal jedinou rybu tady odtaď. Jsem ale odvážnej. Někdo by řekl praštěnej. No, ať se to každý přebere po svým. Tak jsem malinko přezadával bobin na pravým prutu zase, ale nic z toho nebylo. Ani pípaneček. Musel jsem se zatáhat za vlasec sám, abych slyšel hlásič. Dneska těch motorek, která jezdí. Ale tady je taky krásně. Tenhle ten pohled je fakt nádherný. No. Když jsem jezdil na motorkách, tak jsem si bral sebou starý foťák, co mi tenkrát táta koupil, nebo nám ho koupil, takovou ruskou směnu, myslím, že za 300 tenkrát. A tak jsem si tam objednal barevný film, protože ten už jsem ani nesehnal v obchodě. Tak jsem si ho přes internet sehnal, 2 jsem si objednal. A tak jsem si tam vložil, ještě jsem měl takový starý, jakoby starou kazetu na film. Tak to jsem tam dal do toho foťáku a tak jsem, jak jsem jezdil s motorkama, tak jsem prostě si je různě fotil na různých místech, jo, a tak ještě tam nějaký snímek asi mám, jo, takže to pak nechám vyvolat a jsem zvědavý, co z toho bude, jo. Přesně foťákem jsem nefotil prostě hrozně dlouho a mám ty vlastně ruský Zenit, jeden svůj, jeden tady po dědovi a ještě jsem měl ruský foťák v Víli, no, a tak ten už ani nevím, někde ho mám daný, jo, ale říkám, zkusím s tou směnou fotit, jo, a takže nějakých různých místech jsem byl, tak jsem tam ty motorky fotil a tak jsem teda fakt zvědavý, co z toho bude, no. Tak jo, kamarádi rybáři, tak jsem, že přišla 9:00, říkám, který prut stáhnu, ne? Tak jsem si říkal, že stáhnu ten vlastně, prvně jsem, že stáhnu plovku a pak jsem říkal, ne, já stáhnu toho panáčka, přece jenom ta plovka, jako když tě nemám, se moc nechce, bude taková víc atraktivnější a tak tam přednostní, jo, jenu stahuju a jenu tam, byla tam ryba, byl tam kapr, kapřík menšího, takže vlastně, on tam vlastně celou dobu byl, jak se mi zdálo, že jsem měl takový trošku jakoby záběr, jo, a takový, já jim, taková 48, jo, takže tam prostě zůstal a takže máme rybu.
máme rybu. Takže pěkné, udělá radost, já děkuju moc. Díky moc, catch and release, chyť a pust. Takže malý šmudlík a že to je paráda, mám radost. No. Tak aspoň takhle, pěkný, paráda. Pustím ho draka a půjde zpátky, no, tak nádhera. Já že vlastně uhejbá do strany, je. No, vůbec to nerozděl, prostě zůstal tam. Protože mi se zdálo jednu chvíli, že se jakoby bobin vyšponoval a zůstal prostě, jo. Jo, zůstal prostě jakoby nahoře, jo, vypnutý, jo. Já jsem ho tak vypnutý neměl, jsem měl jakoby volnější, jo. A to je dobrý, paráda, mám rybu, hurá. Radost. Malý šmudlík, ale pěkně, potěší, paráda. Takže super. Tak jo, já zbalím prut, nahazovat to znovu nebudu. Teď zase začínalo trošku pršet, no ten tlak jako asi blbne, jo. Kolísá to jako, no a tak uvidíme, třeba to v neděli bude lepší, jo. No, třeba plovka ještě něco, nějaký úlovek přiláká, no. Tak jo. Takže paráda, kdybych už se nepřihlásil, tak se mějte fajn a zase někdy zvládě u vody. Mějte se, kamarádi rybáři, Petru zdar. Tak je 5 hodin a už zase prší. A docela slušně. Takže se vyrovná tlak, doufám, a zase by mohli přijít nějaký záběry. Tak, první nástrah je připraven v nahození. Kulička Sweethell, 24 mm. Když prostě chytám na něco jiného než radím, tak prostě vím, že tady to prostě funguje. No. Pan Bohumilku nabedl jinýho názoru, ale já mu samozřejmě vždycky je prostě lepší chytat na to, s čím, čím se vnadí, jo, ale já vím, že to tady prostě takhle funguje, takže to tam prostě pošlu. No, kamarádi rybáři, teď se mi teda stalo, co se mi teda v životě nestalo. Jo, měl jsem záběr na jeden prut, jo, tam je ta seafoodka od Free Fish, jo. Jo, měl jsem padák, tak jsem to vzal, jo. A zdolávám kapra, ne, a najednou mám záběr na druhý prut, jo. Jo, a teď vlastně jsem kapra podebral a najednou vidím, že má vlastně jeden háček jako vypíchlej jakoby do buku těla, jo. A vlastně tak jsem tahal za ten druhý vlasec, ne? A tam jsem ona mu ta sífutka vypadla z pusy, jo. A tak normálně já jsem chyt jednoho kapra vlastně na dva pruty, jako jo. No úplně, to se mi v životě nestalo, jo. Takže ještě jsem říkal, jestli to je vůbec můj vlasec, ale říkám, poznám svojí montáž a tak, jo. Amák. Neboj. Ale pěkná ryba, parádní. No už je paráda. Nebudu na tebe chvátat. Ahoj, děkuju. Paráda. Takže opět kulička seafoodka od Free Fish, jak tam byla. Obalená těstem od JV Carp. Jirky Voneče Spice Grill. Je to bude vidět dobře. Jirka je borec. Vyrábí boilí svoje a chytá na něj a prodává ho asi na e-shopu a já předtím smekám, je fakt dobrý. To je jako, Jirka je fakt borec.
Takže jo. Tak přišel takovýhle pěkný lisáček na Sweet Hell. Jen jsem nahodil tam ten brut a říkám, tenhle se malinký, jakoby se mi zdálo, že vlastně se uhybá do strany, jenže on mi to předtím ten kapr tam jakoby zajel. Takže ho trochu srovnám a chtěl jsem si dojít pro návnadu, že trošku prostředím a jenom slyším hlásič a vlastně zjede do jízdy a takže super. Konečně to přišlo. Přišel záběr na tu uličku Sweet Hell. Už jsem myslel, že ji vytáhnu, že tam dám plovku. Jsem pořád uvažoval, říkám, já to tam nechám, dám si svačnu. No a jednou se přišponoval bobin, jo, jako nešlo to do jízdy, tak jsem to radši vzal, jo. A... No a je pěkně vysoký, má trochu jako vometenou ocasní ploutev, ale to nevadí, tak jako... Je pěkný, pěkně vysoký, 10,90 kg, paráda. Jsem tady šel nějaký pán ze psem, tak jsem taky koukal a... Kamarádi rybáři, já tomu nemůžu uvěřit. Já jsem si normálně chytil osobák. Takže kamarádi rybáři, na panáčka Krelbery přišel kapr. Přišel kapr 85 cm, 12 kg. Takovýhle biják. Záběr je blázen, jo, brzda je čela, jo, takže 12 kilák, pojď. Háček pěkně seděl, má trošku pusinu takovou dobytou, ale bohužel s tím se nedá nic dělat, jsem se mu to pokušel trochu ošetřit, takže 12 kilák. Takže za 5 minut 12. A já čekám na poslední pár minutek, než to vytáhnu, ale může přitrhne záběr, jakrát se mi to stalo. Vytalo se do 6 a já jsem za minutu 6 zvednul prut a byl tam kapr 9 kg.